Krajský magazín je připraven a právě začíná. Dobrý den. Staroměstská pobočka Základní umělecké školy Uherské Hradiště má novou budovu. Do objektu za necelých 21 milionů korun se přestěhují všichni její žáci. Ti doposud navštěvovali několik prostor roztroušených po celém městě. Historie projektu základního uměleckého vzdělávání má u nás kořeny v dobách první republiky a dodnes jde o mezinárodní unikát. Dosavadní situace ale nebyla pro muzický a výtvarný rozvoj mladších generací dostačující kapacitně ani vybavením. Staroměstské zastupitelstvo proto rozhodlo o vybudování prostor určených výhradně pro tyto účely. Pojďme na to. Zlínský kraj jakožto zřizovatel základních uměleckých škol zafinancoval výstavbu nové budovy zhruba z 1/7. Dalšího 500 000 korun pak poskytl na nákup nábytku a jiného vybavení. Procento lidí, kteří umí hrát na nějaký nástroj v našem státě a v jiných státech je rozdílný, to znamená u nás je významně vyšší. Takový člověk samozřejmě má větší uplatnění a možná i pro to své obohacení v životě mu to dává víc. Nová budova Zušky vyrostla na pozemku, který ještě před rokem okupovali nevyužívané prostory bývalé jídelny. Jeho poloha je velmi praktická. Nachází se totiž v těsné blízkosti mateřské školy a prvního stupně základní školy. Mělo by to být napočítáno zhruba na 300 dětí, s tím, že jsou zde taneční obory, ty jsou největší, tam chodí ty nejmenší děti a pak tady budou hudební výtvarný obor, dramaturgický obor a hudební obory. Tak jako všechny školy v kraji, otevřela své brány i ta na konci světa, jak si říká malá základní škola v obci Březová. Ač malinká, nabízí velké unikum. Jako první a zatím jediná v republice totiž otevřela virtuální lyceum pro studenty z celé země i ze zahraničí. Dobře se učit a přitom vůbec nechodit do školy. To je sen snad všech dítek školou povinných. Vizi ve skutečnost ale proměnili zatím jen v malé obci na moravsko-slovenské hranici v Březové. Tam už před léty vstoupili do světa vzdělávání pro 21. století. Učit se tam totiž mohou i prostřednictvím internetu. Od 4. až do 9. ročníku nabízíme skutečně reálnou online výuku. Neboli u nás sedí učitel s notebookem v kabinetě, pustí Skype školy, tam se přihlásí děcka, které jsou třeba v Americe nebo tady v Praze, různě, připojí se podle online rozvrhu a ten učitel jim přednáší, jako by stál s nima u tabule. Pomocí virtuální tabule tak může pedagog učit například nadané mladé sportovce vytížené tréninkem, děti diplomatů, ale i žáky se speciálními vzdělávacími potřebami, jako jsou třeba dyslektici. Online výuku z Březové si už na vlastní kůži vyzkoušel i 15-letý Michal Stašek ze Zlína. Mám rozvrh online hodin. To je vlastně v určitý jako kdyby čas, a tak se jenom dám na Skype a dám si školu na konci světa, to je vlastně Skypeové jméno té školy. Jednoduše si počkám, až mě zavolají, jenom napíšu dobrý den, prosím o připojení, napíšu kam chci a pak, jakmile mě zavolají, tak je to probíhá jako normální hodina. Školy v Březové ale přišly letos s jednou žhavou novinkou. Otevřeli totiž i virtuální lyceum. To mohou kromě dětí navštěvovat i lidé, kteří se pro studium střední školy rozhodli o něco později. Nemám kompletní školu, tak jsem si říkala, že je to perfektní příležitost. Mám to v místě bydliště a v dnešní době bez studia je práce taková horší, není tak dobrá, neuspokojuje mě. Jo, tak z toho důvodu jsem se rozhodla studovat tady dálkově. Školy v Březové letos přivítali více než 100 žáků. Poprvé tady do školních lavic po slavnostním pasování usedlo přes 40 prvňáčků. Těch virtuálních mají ale školy na konci světa už bezmála 1000. Já bych jim strašně moc popřál, aby se dozvěděli mnoho nového, aby je to, když se to budou dozvídat, tak aby je to bavilo, aby škola pro ně byla skutečně škola hrou a zejména, aby v té škole kromě vzdělání našli také učitele, kteří je nejenom vzdělávají, ale také vychovávají a našli kamarády, s kterými vytvoří vztahy na celý život. Ředitelství policie Zlínského kraje si letos připomene už 45. výročí založení linky tísňového volání. Historii a vývoj linky 158 představuje výstava v krajské 21.
Telefonní číslo 158 zná zřejmě každý a mnohým lidem dispečeři na druhém konci linky pomohli v nouzi. První ústředna operačního střediska krajské policie byla založena na začátku 70. let minulého století a právě vznik a vývoj této služby připomíná lidem výstava v budově krajského úřadu. Výstava nabízí průřez celou historii 45-letou linky 158 technickým vývojem operačních středisek, které obsluhují tuto linku. K vidění jsou fotografie, texty, různé obrázky. Návštěvníci výstavy si tak mohou prohlédnout, jakým technickým vývojem prošlo operační středisko zlínské policie za posledních 45 let a dozví se i to, jak celý systém vlastně funguje. Kromě informací o historii linky 158 nabízí například i praktická doporučení, jak správně tuto linku používat. O tom, jak je linka tísňového volání důležitá, hovoří i statistika. Na čísle 158 dnes totiž policisté přijmou v průměru 160 hovorů denně. Na základě těchto oznámení pak policie Zlínského kraje zasahuje každý den ve 110 případech. Každý desátý je přitom vyhodnocen jako závažný. Výstavu je možno si prohlédnout ve druhé etáži Baťova mrakodrapu, tedy v sídle Zlínského kraje. Vidění je zdarma a návštěvníci mohou navštívit až do konce září. Ve Valašském Meziříčí je jedno z největších a zároveň nejstarších dětských dopravních hřišť ve Zlínském kraji. V průběhu prázdnin prošlo rozsáhlou rekonstrukcí, na kterou kraj uvolnil téměř 1 000 000 korun. Připravit, pozor, teď. Slavnostním přestřižením pásky za účasti hejtmana Jiřího Čunka, představitelů města, zástupce policie České republiky a zejména dětí a rodičů bylo v pátek 1. září ve Valašském Meziříčí opět otevřeno dětské dopravní hřiště. V rámci dvouměsíčních stavebních úprav byl vyměněn povrch jízdních drah, chodníky mají zámkovou dlažbu, obnoveno bylo vodorovné i svislé dopravní značení. V budoucnu se počítá s dalšími úpravami. Je velice moderní, si myslím, protože skutečně se zde podařilo dát všechny prvky, které dneska, se kterými se ty děti následně můžou setkávat v běžném provozu. To znamená, máme tady i přesto, že Valašské Meziříčí už není ani jedna, tak tady je poslední světelná křižovatka, je tady kruhový objezd, jsou tady v podstatě všechny ty moderní prvky, které tady by měly být. Uvažuje se do budoucna ještě o vybudování přejezdu železničního malého, takže aby se naučili, jak se chovat i na přejezdu. Tady se musím pochválit, že se nám podařilo ve spolupráci s lidmi, kteří k tomu mají blízko, vymyslet takový jakýsi mini dětský pump track, čili aby nejezdili jenom po rovné ploše, bude to taková houpačka a měly by tam být i povrchy různého materiálu, aby si děti zvykali na jízdu nejenom po asfaltu. Máme na to přípravu, jsme blízko finále, když by se zadařilo, tak já bych to rád realizoval ještě v letošním roce. Dopravní hřiště je v provozu od roku 1972. Za tu dobu se na něm vystřídali tisíce místních dětí i školáků ze širokého okolí. Mně se to líbí hodně, já tu chodím celkem dost často, protože my bydlíme vlastně kousíček od otců. Chodím sem s mámkou a jezdím na motokáře. Nabité vědomosti a zkušenosti uplatňují školáci při okresních, krajských i celostátních soutěžích, které zde každoročně probíhají. V loňském roce navštívilo dopravní hřiště ve Valašském Meziříči přes 6 000 dětí. Provoz hradí město, přispívá i kraj, v loni částkou 75 000 korun. Doprava jen tak hned nezmizí, naopak vzrůstá a když to děti do sebe dostanou rychle, tak je to dobře. Z vnuky si myslím, že se tady někdy dostanu, protože tak velkoryse udělané hřiště a s tak nádherným dubem, to je úplně idylické prostředí, tak to zatím v kraji nemáme. To Valašské Meziříčí je první. Hřiště disponuje i hracími prvky pro nejmenší. V rámci slavnostního otevření připravil domeček pro děti řadu zábavných soutěží. Celkové náklady na rekonstrukci činily téměř 2 miliony korun. Polovinu zaplatilo město, druhou Zlínský kraj. Přejeme příjemný vstup do nového školního roku nejen dětem, ale i jejich rodičům. Brzy na viděnou.